Láďo, kvůli svému zranění si promeškal pěknou porci zápasů, ale teď se objevil tady na letišti, letíš s týmem do Malmö, tak jaká je šance, že tě uvidíme ve středu na hřišti? Tak v první řadě jsem rád, že už jsem se konečně dal dokupy a sval zatím drží, takže to je určitě pro mě příjemný, jsem moc rád, že jsem tady s týmem a jaká je šance, tak samozřejmě to bych nechal na trenérovi, jak on to postaví a jak on to udělá. Jak se to tvoje svalové zranění vyvíjelo, jaký je ten stav vůbec teď, jak to vypadá? Tak vyvíjelo se, že pořád jsem to trošku cítil a nemohl se zapojit do plného tréninku, ale respektive v sobotu už jsem něco zlehka dělal a od neděle jsem se zapojil naplno s klukama do tréninku a cítím se momentálně dobře, takže věřím, že to tak bude pokračovat a že to půjde jenom takhle dobře. Jak těžký po té psychické stránce by bylo naskočit do toho zápasu? Troufl by si na to teďka přijít do plné zátěže ještě do takhle důležitého zápasu? Tak samozřejmě cestuju s týmem, takže jsem připravený na to tam naskočit a samozřejmě věřím si a jak říkám, jsem připravený. Prostě letím s týmem, takže jsem na to připravený. Po té, co si ze sestavy vypadal, tak Michal Breznaník i s Tomem Přikrylem předváděli poměrně solidní výkony. Čekal jsi, že ten návrat do sestavy může být až takovýhle boj? Ne, tak samozřejmě Přikras dva kousky, takže určitě se mu dařilo. To samý Breza, když naskočil, tak hrál dobře, tak samozřejmě je to konkurence a musím to vzít za dobrý konec, aby mě to naopak vyhecovalo, abych podával ještě lepší výkony a ne se tím nějak ubírat. Do Švédska si vezeme vítězství 4-2. Jak jsi prožíval ten první zápas se švédským mistrem? Tak samozřejmě mi úplně příjemný nebylo, když jsme prohrávali 2-1 o poločase, ale když jsem dostal pár SMSek, ale všem jsem odepisoval, že nepochybuji o tom, že to kluci otočí, co se nakonec stalo a ten zápas otočili a druhou půli ukázali, že máme obrovskou sílu a ten zápas se zvládnul. No a jak náročný úkol nás čeká teď, to vítězství potvrdit a postoupit? Tak samozřejmě bude to náročný, ale myslím si, že nikdo z nás nepochybuje o tom a věříme v to, že postoupíme dál.